chtěl bych sluchátka. Nezvyšujte na mě hlas. Já hlas nezvyšuju. Jenom klid. Jsem klidný. A je to tady. 20 hodin kurzu sebeovládání. Jenže to není žádná sranda. Vy jste tedy uhodil servírku, když jste se pokoušel ukrást slepci hůl? Nevíme, do jaké míry je ten muž slepý. Ale jo, bude to sranda. Kurz sebeovládání otvíráme už v pátek večír.